Ještě před začátkem videa bych chtěl říct, že momentálně jenom dneska můžeš ušetřit 10% z celého nákupu na mém e-shopu, kde prodávám svůj merch. Sleva se týká úplně totálně všeho, co tam momentálně na tom e-shopu mám, takže stačí, když zadáš kód Vendaly a automaticky se ti odečte 10% z celkový ceny. Ale pozor, týká se to opravdu jenom jednoho dne, takže nezmeškej tu šanci. Nicméně teď už si ale užij videjko. Čusá se, že vybrejka, dneska došli vybrejko z velkým bloků, společně s Kamumem. A ano, dobrý den. A dneska, jak si můžete všimnout lidi, jsme tady úplně totálně někde jinde, jsme tady v Endu, protože Kamum prej chtěl, aby jsme si zahrali lucky bloky v Endu, takže jo. Tak. Máte tady jo, lucky to bloky jsem v chtěl. Endu. Jo, Kamum to prostě chtěl, prostě řekl, ne, já to chci v Endu. Takhle si tam bouchnul? Jo, přesně, já jsem řekl, já to chci v Endu, tak to máme v Endu. Ale proto jsme v Endu a hrajeme Mars Lucky Bloky, takže... Ano, ano, mám takovýhle Mars Lucky Bloky, takže bude sranda určitě, jak to potom dopadne, jestli Kamu 10krát spadne z toho, protože dneska padáme dolů. Dneska jdeme jo? Prostě dolů. Aby si nespadnul ty. Ne, spadneš ty, já to úplně totálně vidím. To jako vůbec zkoušej, jo. Já nic nebudu jako, jo. Nic jsme lidi, samozřejmě pokud se budeme veliko líbit, nezapomeňte hodit like, státe to prostě, když tady bude 800 likeů, tak to bude vážně super. A jo, jdem se o to pořádně brnout, kamu mé, odstartuješ tak nám já to? Já budu, jo, ne, já budu tady, takže, 3, 2, 1, teď! Bože, kamu začal najednou hrozně mluvit německy, já nevím sakra proč jako jo, prostě jaký takový BMTF. Co máš? No tak, už máš to se ani nepřeji. To se ani neptej, co mám. Já mám nějaký, ty, já jsem měl nějaký, co to je? No tak to se ani neptej, co mám jo teď jako, no to tě trefí šlak. Griff se to jmenuje. Mám Diamond Sword, který má plus 4, 5, 7, 3, 7, 8, 9 a tak damage a všechno na X, no tak to se těš. No, to tě těším. Bude bolet. Děláš si ze mě prdel? Počkej, my jsme si vlastně nahoře dali spam point, já jsem na to úplně zapomněl. Já se na tebe můžu normálně ne... Já jsem to chtěl otestovat, víš, já jsem to chtěl otestovat, jako jestli to funguje nebo ne, evidentně nefunguje. Portni mě. Já ty seš v jiný dimenzi. Portni mě. Nemůžu, ty musíš do portálu. Tak počkej ale. Bože můj, tady není ten tady ten portál není nikde. Ale já si ze mě prde. Určitě tam je. No ale ty vole. A už to jede. Já se a tebe... už to jede. Já se s tebe normálně můžu posrat. Ano. No a já bych se tím dodal. Bože můj, nevím, co je tady za ten švert griff, to vůbec jako totálně nevím, jako lidi pověste mi sakra, co to je, jako jestli si to mám jako dát na sebe, nebo jako, ne, to asi jako těžko, vůbec nevím. Co to? Kámo, cože? Ne, bram! Já jsem tam úplně, ježišmane, no. Jako paráda, no, díky kamume, no. Stalo se něco? No, umřel jsem, no. Já o ničem nevím, jako třeba, jo? Jo, ty o ničem nevíš? Ne, nedělej to už, nedělej to. Já ti dám, že o něčem nevíš. Ne, ne, já to obstupnu. Ne, dělám si srandu. Lidi, by the way, prostě občas, prostě když umřeme, tak se teda musíme takhle portnout vždycky nahoru, protože je to docela takový problémový, než jako se tam prostě nahoru dostaneme, no. Takže si vždycky jak dám game mode 1, game mode 0 a jdeme na to zase dál. Jak si nastavím set spawn point, lomeno spawn point? No, tady se to nespavneš, protože ty se z té to portneš do té jiné dimenze, že jo? Do... Tak kravina. Kámo, já mám fidget spinner. Jo, tak to je výborný, to si děláš ze mě doma. Kámo, čo má to, jste fidget spinner? Kde čum. Seš? Jak se to točí? To mám já, koukej, co mám já, jo? Ale to běž do hajzlu. A počkej, dává ten fidget spinner nějaký... Jo? Tak koukej, co ti dává? Koukej, co mám za helmu, jo? Hele. Jo, koukej, co mám já. Nedělej to, já mám tu ty věci. Já si ze mě prdel, já nemůžu, já si na sebe dám helmu, kterou prostě si chci vyzkoušet a on přijde a schodí mě s ní, jo, ty vole, co kdyby se mi ta helma zničila? No tak jako to já nevím, no, to bych tam nevím, co bych dělal, ale já jsem jenom chtěl podotknout, že já mám na tom fidget spinneru neomezený damage. Jo, já mám neomezený damage na tom meči, a co jako budeš dělat? No to nevím. Kdo to jako vymyslel, to lucky bloky v endu, ty, abyste se furt portovali, bože. Ty? Nic neříkej! já nevím, kdo to postavil také daleko ty schody, já jsem ti říkal, že to postavíš normálně, nemám. Daleko? Jich to je úplně v klidu, jo, prosím, něco děláš. Počkej, která je tvoje řada?
která je tvoje řada ZTB. Káma, co se štěj, tak to je tvoje, prosím tě. Hele, ticho, prosím tě, jo? Jo, mám být. Já mám být ticho. Vůbec se neptej, já mám, hele, dostal jsem meč, který má 9999999999999 a tak damage. Asi 20 minut, 20 damage. Jak jsi si mě srandu? A já... dostal? No jo. A co tohle to kabume, to bereš? Hej, já bych najzlu! Já něco udělat. Jak už mě hned zase zabil, ty krása, to je strašný. Tak, a prej, co tohle to bereš? Ty počkej, kámo, jen počkej. Ty mám další meč, který má neomezený damage. Tak jo, je super. Nedělej to! Kam ti reportlo? Někam do norma, někam do aleluja. Lidi, ale jak říkáš, prý, no. Prý, co říkáš na tohleto? Lidi, je to opravdu zajímavý ty Lucky Poky, abych se přiznal. Flux, Crystal, Apple, ok. Ne, píš. Dobrý, máš. A tak už se zabíjet nebudeme, jo. Dobře, nebudeme se zabíjet. Protože mě, mě už to vadí. Mě tobě to vadí. Jo. Tak tobě to vadí najednou. Ale co jsem dostal, co to je? Dunkless materiál Apple. Nějaký materiál asi jenom... Jaká věc se mohlo! Dobře. Co to je? Co to je? Tady se kolem staví... Co to je? Co máš? Já nevím. Co se to... tady kolem sem... Bum! Nevím. Co to dělá? Možná z toho něco ty dostaneš, já nevím. Jo, už jsem něco z toho dostal. Jo? No, tak to se ani neptej, co jsem dostal, jo? Nějaký Alien Blaster. Alien Blaster nějaký. Ne, ještě do hajzlu. Ne! Já to nechci! Ne, to... Jak jsi se měl graci, kámo? Ti říkám, že já to nechci a ty tohle po mě hodíš. Tohle není normální, lidi. On není normální, vám říkám. To vidíte sami. Jo jo, já mám fidget spinner, jo? Mám milion damage, neomezeno. Ten mám já taky! A mám nějaký další meč, který má neomezeno zase. Ne, kabum. Tak... Tam je co vybouchlo. Proč? Bože můj. Hele, prosím tě. No. Já ti něco pošlu, jo? Koukej se, jo? Koukej se. Koukej se, pošlu, rychle se koukni, pošlu něco na to, na to, na Discord, koukej na to, co jsem dostal, to se nedá ani vysvětlit. WTF, kolik tam máš těch damage? Milion. Úplně, v takhle to tam je, dáš někam do hajzlu, prostě ty psísa. Ani to nevidím, no, ani se na to nemůžu podívat. Jo, ok, jedničku, to jsem nechtěl. Ok, co to bude? Dobrý, brambory. Jo, máš brambory? Jo, mám brambory. Já bych řekl, že už jsem jako vyhrál docela jako. Jo, myslíš si no, protože to? Já mám takový věci, který, no. Který bych nechtěl. Oh, já mám dáreček! Mars Legendary OP Geschenk. OP Geschenk? Ano, Geschenk. Počkej, já teď nevím, jestli jsem... Kolik máš těch? Já jsem idiot. Já jsem ten pojebaný Geschenk neměl pokládat, já ti tím měl fláknout. Ty f... Se daří, tak se daří, jo. To je úžasný teda. Je, kabule. Už to jde taky. Co? No, koukej. Jo, ty bacha, blesky, a z toho dostaneš něco. Tak co to bude? Já jsem z toho dostal ten meč, co měl milion damage. Já těch mečů mám hrozně moc, jako jo. Co to... Co jsi dostal? Pojď, v pohodě. Já si ze mě hele, prosím tě, ty jsi dostal ten taky ten blazer, nebo co to ano, je? Ano, blaster. No, tak prosím tě, to, také se to nepoužívá, jo? A jak se to používá? Pověz mi to. Chceš, abych ti to pověděl? Děl? Ne, prosím ne. Dobře no. Jak se to používá? Povídej, jen mi to pověz. No počkej, až přijdeš, tak ti to řeknu. Jo, tak jo. Počkej, která je tvoje řada, která je moje? Já nevím, to co je víc zničena.
No tady to jo. Už to mám. Jo, jak se to používá, takhle. Nech, můžeš do prdele přestat, teď jsem přišel. Ty vole. Já jsem ti chtěl názorně ukázat, jak se to používá, Kabume, víš? Nic víc. Já čekám pomstu, to bude špatný. Lidi, to bude špatný, on je sticha. Proč je sticha? Proč je ticho? Podílený lapis lazuli. Dobře, tak... Kabum jenom nemluví. Kabum přestal mluvit. Asi mu... odumřeli hlasy. Já jsem to byl jenom schovaný a čekal jsem, až něco udělá. On se připravoval jenom na pomstu. Jo, hele, prosím tě, dostal jsem nějaký poťák, jo? A mám tady písmenka a ty písmenka úplně všechny lítají normálně, tam se to, no to jako, jsem zvědavej, to bude, nedělej to vůbec, ne, nech mě bejt, přestaň, ne, nedělej to, ne, nech mě bejt, přestaň. Dědík, já jsem se k tomu jenom, prosím tady dostal, ty už se no. Mě děláš nějakýho vraha, co děláš? No, když, no jasně. Kabume, vidíš toho? Hele, a vidíš tohle? Ne, nevidím, co to máš? To je dobře. Boha, to dáme do hajzlu, ok. Tak tady je čistka, jo? A co no. Jsem dostal? No, česáně, to je, jo, tady je zase nějaký Mars Apple, jo? Tady miliarda nějakých, jaký grázlů, nebo co to je? Grázlů? Jo, no, a tady zase meč, který má 2 miliony damage. Jo. No já mám taky nějaký meč, teďko koukám se dostal a ten je celkem... Proč dostáváš, já dostávám jenom ty lepší věci vždycky, já nevím. Já taky nevím, proč dostáváš furt ty... Tak tady mám zase 9999, ale počkej, já ti zabiju stejně, jak to bude. Já ti pomůžu. Nedělej to, nešaj mi na moje lucky block. Počkej, ty co jsou věci, co jsou dole, tak ty nikdo nechce, vej ti, dobrý. Nech je bejt! Můžeš přestat, prosím tě, ty jo, jsou... Já tady mám meč. Jsi mi sebral moje věci, přestaň. Ne, já jsem ti tam vyhodil diamanty, aby si mohl sebrat. Ne. Co ne? Co to je?! Kámo, mi se točí hlava jak hovado. To se to udělalo taky. Takže to mám za to, že jsem ti sebral jednu věc, jo. Mě to udělalo taky, ale. No dobře, no tak vidíte, jo, předko přiznal, že za tu věc, co jsem mu sebral, jsem dostal tenhle ten poťák, takže dobrý. 11 minut se mi bude točit hlava ještě. Teda sekund, dobrý. Je to v pohodě, jenom sekund. Lidi, to vydržíte, jo? Vydržte to, prosím vás, jo, to dáte, dobrý. A, dobrý, už mi jsou málo odbouchla hlava. Tak, jsme konečně oba dva dole, takže paráda. Koukej, hele, koukej se, počkej, nedělej to, asi dám o sobě věci, ne, počkej. Koukej se na sebe, jo. Hele. Predátor z tebe bude. Okay, počkej, já mám tohle, získávám strenčku. Mars Veltraum Helmet, co to je, sakra. I boty mám, Já se hlavně bojím toho, kamuji, aby jsme... Co dělá to na to? Aby jsme vůbec mohli do sebe vůbec hitovat, jo, protože jako... hodně těch. No, tak ti skrinu, kolik mám srdíček, to jako ani nebudeš věřit, kolik jich mám, jo? Ne. To jako... Ani mi neuvěříš, kolik mám srdíček. Jsem nějaký rychlej, hej, ty krásy, co se sakra děje. To vypadá zajímavě. Ok, já myslím, že se o tom můžeme asi vrhnout, ne? Green screen. Ježišma, tady pozor, to bylo zajímavý. Hele, počkej. Tak bouchni do mě ještě jednou. Víš, co se dělá? Nedělá, no. No nedělá, fakt ne. Mě taky ne, ale. Klidně se do mě bouchej. Kámo, počkej. Cože, co jsi to udělal? Mě pevno hodil kam do majzlu! Jo, tak už jsem vyhrál, dámy a pánové, to už je konec toho. A dík jsme ještě nehráli, boha, ty tady do mě furt flákáš, to je hrozný. Jo, ty jsi začal, ty jsi říkal, tak můžeme jít na to, tak já jsem šel, no tak pojď. Já jsem tak nezabiješ, jo. Mě se tak nezabiješ, já mám tolik věcí. Sáska?
Já mám nějaký Mars jabka, jo, zácný, jo, který ti prostě daj. Aha. Tady ti prostě daj moc hodně, no. Tady polikáš nějaký jabka marzovský a jako mě ani si nerozdělíš. No to ti nedám, protože ty bys mě s tím zabil, že jo. Mě tu bliká celý displej, hlavně jak mám na sobě tu helmu a ten meč v ruce, no pojď, kde se, puťa. Počkej, puťa. Já si ještě musím vydat věci všechny, boha. Puťa, puťa. Aha, tak už mi taky bliká displej, dobře. Dobře, takže mám si zjít tady tohleto třeba ještě. Tohleto bych si třeba mohl spapat na Kabuma, aby se neřeklo, tohle. No, tak jen si to sněz všechno. No sním si to, neboj se, co je to? Já mám i nějaký krystalový jabka, jo, kdyby je to chtělo třeba zajímat. Jo, tohle třeba vůbec nepotřebuju, ale tohle si třeba vezmu. A to mi skoro nic ani nedává, což je celkem škoda, tohleto. Mars Stein Apple, co sakra. To mám taky, co to dělá? Mars Diamond Apple ještě mám. To mám taky, no. Hele, vůbec nic to nedělá, skoro mi to nepřidal. Tak jo, kapo, jdeme na to? Tak do arény nejít nemůžeme, protože jako to je zbytečný. Jdeme na to? Tak jo, se sumuje ten kreativ. Tak jdeme, pojď si na nabit. Já nemám kreativ. Tak pojď, Kabume! Ale mi to bere všechny věci, vole, co jako děláš? Kabume, pojď! No pojď! Mě to nebere nic, jako, ale co jsi mi to udělal? Já jsem nic neudělal, já jdu po tobě. No počkej, ale já nemůžu mít, mě to, mě to bere všechny věci veškerý, jo. Jak ti to bere věci? No bere mi to všechny veškerý věci, můžeš do prdele přestat? Jak ti to ty věci bere? No prostě mi to bere, prostě mi to hází v inventáře a nemůžu na nic šáhnout. No, to je možná arborem, víš, co mám na sobě. No já nemám nic, jako, to nejde prostě, jako já nemůžu bojovat do piče. Počkej. Tak já jsem nejde vyhodil svoji tyčku, jo? Tyčku? Jakou tyčku? Moji tyčku, no. A já se dostanu k tobě, tak já zničím. Počkej, ty dáš taky ty hajzlat! No, vidíš to, jaký to je, no? Teď bojím jenom já do tebe, no. Teď tím mečem! No, jaký to je? No, jaký to je, no? Jaký to je, no? Bolí tě to? Jo, je to nepříjemný, jo, ne? Jo. Jaký je to? Můžeš přestat? Ne! Já to nemám. Tak. A tak to vidíte. Už něco napsal do chatu. Ne, já to nemám, vole, jo? Tak, ne, já! Můžeš prosím tě přestat? Nebo já tu polká vesnici vyhodě do mé oknem. Já nemám žádný... Ajaj! No tak, výborně, teď si mi zase Minecraft, jo? Výborně. Když jsem chtěl třeba vědět, tak teď mám zase pěj počítač, teď nemůžu vůbec nic dělat. Už v pohodě? Jo najednou, už to je všechno v pohodě. V pohodě, jo. A už jsem dneska jak poprvé odhodil předtím ze světa, tak už jsem vyhrál, že jo? To mě jako vůbec netankuje, to tvoje. Jo. Je to želý krásný. Máš game mod nebo co, jako co? Ne, to já mám prostě poťák, který mi dává flight. Jo, tak jo, no. Počkej, já tady mám ještě nějaký poťák, který si na sebe dá. No nemám, protože já mám. JO! Umři! Počkej, co si dáváš jako kreativ? Bych je nasrát, že bych neumřel. Ty seš, a ne, spadl si z toho, prostě umřel si. Je to tam! Ale jo! Já jsem tě vyhrál poprvý, jako je to teď, je to 1-1, já jsem vyhrál poprvý, jako jo. Ale to jsme ale ještě nehráli. Já nemám svoji tyčku, no to jsme hráli. Já nemám svoji tyčku, ty jsi mi tyče moji tyčku prostě, tak... Já nevím, jakou ne, tyčku! No to s tím milion damagem, jako. Tak možná si použil zničil, nějak, ano. Já jsem ti ji nezničil. Ne, ty jsi do mě začal bouchat a já ji bomba mě nevyhodil. To svádí na mě hned, ne? Ne, ok, hej lidi, já myslím, že tady bychom to mohli teda krásně ukončit. Nebudeme to nějak prodlužovat, je vidět, že tyhle ty armory a všechny ty zbé jsou strašně moc OP. A nemá smysl to tady tak nějak hrotit. Protože jste, viděli, že kdybychom se do sebe flákali milionkrát, tak jste ani jeden z nás prostě neumře. A bylo by to fakt jako zajímavý. No nicméně lidi, já myslím, že to tady ukončíme. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme někdy příště a jsou dalších Lucky bloků. Tak jo, čus. Čus.